Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 1. 33. 56. 2. 65. 77. 34. 39. 32. 70. 76. 64. 22. 58. 20. 25. 38. 67. 74. A číslo 69. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 1, 7, 1, 1 a 3. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.